No tak my jsme teďka v tom Brnisku, to není teda úplně Brnisko, jsou to Lilikovice. A my tady nakládáme na ten vozík ty naše mašiny, protože s nimi jedeme do Iránu, co je taková daleká země, jako na druhém konci jako světa, jo, rozumíte? To je asi celý, ne? Máme lehký problém, navázali jsme moji mašinu a tak olej z vidlice. No, vidlicu, no, přední, prostě nějak zkontrolovat, zdá se, že z toho něco vyteklo. To mě uklidnilo. Když jede motor, vole, tak motorka jede. No. Tak to bude blbě tlumit. No, tak tam pomalu. Já jsem rád, potřeba jsem ten volej. Jo. Tím pádem to vypadá, jako když to neteče a je to ideální. No a prosím vás, Hinka už k této motorce nepouštějte, protože on na ní zase něco najde. A nikdy neodjedeme. To, Hinka, no. To je nějaká blbost. No tak jdem, pomáhaj pambu. Přiletěli jsme do Vanu, krásné mezinárodní letiště s vící nádraží v Českém Brodě a doufáme, že venku před barákem čeká Ode s motorkama. Vyměnil jsem zadní osu, protože prasknul hliníkový doraz na pínáku řetězu. Tak jsem si ji vyzvednul před odletem servisu a teď jsem ji vyměnil. 5 minut, hotovka. Ty vojáci, aby jsme se v žádném případě nejezdili a významně si přitom poklepávali na samopaly. Welcome to Kurdistan. Máme nás vítej v Kurdistanu. Welcome to Kurdistan.
ask me how I feel. And if my love is real. And how I seem to think that I know I'm gonna make it through. Teď je to hrozí. Nezkupitný štěstí, pouštní velblou. Na poušti. Tady prosím krásně přepudrovaný nos, kvůli natáčení. Maskérka mě to tady trošku přepudrovala. Vole, tuhle maskérku vyhoď, protože to vypadá jak hepatitida A, vole. Možná to je hepatitida A. Já jsem čekal nějaký klášter, ono to vypadá trošku jako turistická ubytovna.